No, takže čau tě lidé, vítám vás u dalšího videa. A urobil jsem tak. Asi trošku menší odhalení urobím. Počkajte. Co já jsem to chcel? A už nič. No, jinak. Zabudl jsem vám povedať, že nebudem tu točiť Evolution, budem tu točiť Minecraft, budem tu točiť na mobilu, telefonu. Už víte, že to tak jsem někdy natáčel. Máme tu Separa. Ok, iPad Česká, pochlubím se. Vím, že 16, už vyšla 17. A jinak, kdyby se zapýtali, co mám toto na ruku. Zkušba. Jakoby víte, že zajtra jsou Halloweeny, tak jsem si vás připravil něco speciální, nějaký speciální halloweenský Jurassic World Evolution. Má se na to češit, natáčím právě minutu. Tak jak. Vím, že ještě nevyšlo z Evolutionu nic videa, to jen takové keci budu a asi tak, až potom budu začít natáčet. Takže sledujte kanál Dino Nerd Bracho. A jinak napište do komentářů, co mám další točit. Napište do komentářů, co mám další točit, jakoby, já už nevím, co mám točit. Ty koko, s tím jsem se od toho pošpinil, bracho. Oh my god. Mother mě zabije. No. Tak. Zajtra bude, počkejte, já se na rychlouku podívám. Podle mě odhalím. A sledujte mě na TikToku, tam jsem odhalený. Pokud ma chcete jakoby sledovat na TikToku, bro. OK. Nedá se to ukázat. Musíme jediné zprávit. Udělám jsem tam Miloš Mezera Junior. Dneska je 27. oktobra. 27. oktobra, to znamená, že 28. oktobra bude Halloween v školách. OK. Napište mi do komentářů, že co budete na Halloween a já budu povím vám to zítra. No chápete se. No, tak či jinak. A urobím odhaleně mojho jakoby prostici a myši. ASMR. Pip. No nic, odhalili jste mě. Tak to vypadám, brácho. Já jsem se sám odhalila, jsem koko. Já jsem viděla, že to bude friendly, asi ne. Brácho. No takže odhalačka mě úspěch. Takže budu natáčet takto furt, bo YouTube je YouTube. Chápeš? YouTube je YouTube. Chápeš? Jaj. No. Ukážem vám. Počkejte.
OK. Takže toto je můj quiz. Tak co tomu? No. Klasice. Ukážu vám ju. RGB, posvěcená klávesnice bracho. Myslím, že i tu krabičku si potom ukážeme. Tu máme GeForce, nebo jak se to volá. Až vám ukážem krabičku od té klávesnici, tak počkajte chvilku. No, jsem tu. A očárku, šabony 2, redky, RGBčková, zde, nějaké ty obrázky. Takže tak jste viděli klávesnici, počkejte. Tak. OK, už by to asi stačilo, protože viděli jste odhalovačku mě i setupu. Počítač vám ukážu někdy. Takže tak, asi čau, nebo asi, tak čau, no. S váma byl Dino Nerd.